Martial law, stanné právo. V březnu budeme my v Čechách, nevím jestli slavit, ale každopádně mít 80-leté výročí od protektorátu Čechy a Morava. V březnu Britové také zavedou toto právo. My z nás, kdo jsme trošku šílenci do historie, tak asi víme. Pro ty z vás, kdo to neví, tak je to, že se zjednodušeně řečeno kvůli obavám se srocování davu, vypuknutí nějaké spoury tehdy proti nacistům, se mohou poslat vojáci do ulic, může se z ničeho nic, jednodušeně řečeno, prostě střílet, popravovat bez jakéhokoliv soudu. Toto znamenalo samozřejmě tehdy. Moderní stanné právo uvidíme, jak vypadá velice brzy. Totiž Britové také v březnu zvažují, že by vyhlásili stanné právo kvůli Brexitu. Počítá se totiž, že vypuknou nějaké spoury, také se obávají všichni ze zvýšeného terorismu. Předpokládá se, že ať už bude Brexit jakýkoliv, pravděpodobně nebudou moc nadšení Irové, to znamená, že můžeme čekat možná zpětně tedy irské teroristy, jak už tady asi známe, všecko bylo. Pravděpodobně nebudou moc nadšení ani Skoti, i když si neumím představit, že by něco dramatického dělali oni. Také spousta cizinců, kteří tady žijí, může nám rupnout každému bedně, i když si nemyslím, že se to stane. No a samozřejmě tady máme muslimy, kteří podporují, většina z nich podporuje Evropskou unii, ne všichni, ale většina z nich. Například londýnský starosta, který nikdy nemá daleko k tomu, aby podpořil jakoukoliv spouru pro o protestní shromáždění, demonstraci a podobně. Například v Londýně nechal na Silvestra londýnské kolo, takové to velké, ze kterého můžete vidět celý Londýn jako na dlani. Podpořil to, aby se rozsvítilo ve barvách Evropské unie. Klasika. Takže, jak vidíte, nálady budou všelijaké, navíc permanentně v tisku čtete, v televizi slyšíte, že pár lidí se rychle zásobuje jídlem, vším možným, aby co kdyby pak vypadlo zásobování po Brexitu. Osobně si nemyslím, že by se něco takového stalo, pravděpodobně to volají sami média. Každopádně možný to je, že když třeba náhodou vypadne dodávka jídla, tak lidi můžou třeba protestovat nebo se můžou strhnout nějaké rvačky v obchodech a tomu potenciálně, to je ten plán, proto chtějí zabránit, takže vláda hledá teď v zákoněch, jak je možné co nejrychleji něco potom udělat a rozhodla se, že vyhlásí stanné právo. Budou více k vidění vojáci, kteří budou povoláni do ulic. Vojáci samozřejmě většinou v ulicích nejsou, budou pomáhat policistům, kdyby náhodou se něco stalo. Je to pro naši bezpečnost, takže v pořádku, ale kdo chce vidět vojáky v plné zbroji, plně ozbrojení, na ulici. Už jsme měli takovou možnost po teroristických útocích tady v Británii, kdy chodili většinou v centru vojáci a policisté společně ve spojených hlídkách a pravděpodobně nás to čeká i kolem Brexitu. Stanné právo zní pro nás trošičku děsivě, zní děsivě ti vojáci povolaní do ulic, takže moc velká legrace to nevypadá. Ale já si troufnu říct, že se nic neděje, protože si myslím, že víceméně až na pár třeba nepříjemností si myslím, že po Brexitu všechno dopadne dobře, protože i věřím Britům a zatím to všechno probíhá víceméně pokojně, kromě samozřejmě některých protestů a neustále takové nervozity, ve které člověk žije. Mějte se hezky, hezký den, zdraví, Janina z Londýna.